na ten úvod. Takže zdravím všichni draka, všichni dražce, já jsem jenom další den, dneska to je opět z Business Touru a jsem tu opět s Exim a Peterinom. Hello. Co děláš, prdě? Jo a... Ty mi to ještě koupíš. Je to ještě trošku blbý úvod, lebo jsem zabudol zapnout natačení, takže ano, nemáte tu úplně celou hru, ale minuta odskočila, takže to je jedno. Kali a Leon. Nice. Vůbec, není to vůbec špatný třeba. Ale celkem se mi nepáčí to, že pan Exim má Hamburg a i Milan. Právě. Já bych jako, kdyby to šlo, chtěl bych ti zrovna trochu větší městy, no. A Paříž. Míříte na mě. Prostě, a Exi si koupil, je... Tak Exi je kravina, jo, nikomu to nezajímá. Pane, jo, díky moc. Já nechci skákat jeho půjčí. Co seru na to? Ou! Ty jo, on mi koupil jako město. No. On si vykoupil to město, ty jo. Je, Benátky. Jinak sranda, že šampionát je momentálně na Benátkách, Rýmu a Hamburgu. Hamburgu? Tak ukáž. Madrid, not bad. Ten si koupím. Jo, já už vím, proč tak vyhráváš, drako. Ty tam máš nějaký to VIP. Já nevím, o čem hovoríš. No. To, a dragone, ty kokos jeden. To není pravda. Drago. Není. Ty ale jako... Oh, už jsem na řadě. Kam jdu? Do Říma jdu. Hele, jaká pěkná trikolora tam je. No, to jo, no jo. Ale to je taky docela hodně peněz. No jo. Kurvaloj. Dubaj si vybral náš exíček. Ale ono to tam bylo skvělý. Je tomu věřím. No, hlavně ty pláže. Šance. Jako svině. Jdete přímo do srdcený ostrov. To jako moc jako štěstí nemáš, no. New York. Já nemám peníze na New York. Já bych chtěl zkusit Tokio teda. Nebo Prahu, to je taky zeka v pohodě. Už to máš v češtině? Já to mám v češtině. Proč jsem to teď kupoval jenom dvojku a ne trojky? Já jsem nevím. Vůbec. Jseš blb? To jsem na to úplně zapomněl, že se to dá. Super. Špatné zamění, přičem budu platit nájemné dvojnásobně. Já už vím, proč tak vyhráváš, drako. Ty tam máš nějaký to VIP. Pojď na Hamburg. Pojď třeba i na Madrid lidě, nebo na Peking. Tam je to taky celkem hezké. Víš co, na ten Madrid kluně pojdem. Jo. Ví, drago? Tak New York, to do New Yorku. Tak víš, jak Madrid bude jen za 120. To je, dá se to zvládnout. To je drahé, kam. Ten třetí dům je strašně drahý, já si koukám si to jenom to druhé. A nemám na to. Jsem chudý, co budu dělat? Tokio, já na to nemám. Ty na to nemáš? No fakt, že ty na to nemáš. Ježiš, si musím zaplatit. On predává. Tyjo, tak to si... Tak si doprodám tohle. Ne, počkej, Peking? Kolik potřebuju? Potřebuju tak to nejmenší třeba. Tak Madrid vyprodám. Teda na ten Madrid, na ten Madrid kluně pojedem, Peterino. Jo, klidně, běž. O ne, co budu dělat? Fakt, idem na ten Peking. Ale můj. O, díky moc za peníze, to mi pomůže. Tím pádem jsem... Ale můj. Tím pádem jsem minul celý štart. Sydney. Milion. Hele, jako vítám vás, jako s těma v Sydney, hele. Jako je to hezky.
Já vás tam vítám třeba. Peterino, pokud mi to zaplatíš, nemám s tím problém. Ale jako já poslední domů nemám moc peněz, chápeš. Dobré, Exi, vrátil jsem ti to právě. Jo, dobře. Hell yes. Nikdo jsme nic nestratil. Jo, tak to se mi líbí. Nice. Já rozmýšlám, kam jíst, ale asi půjdem na Bali. Jako ty paláže se fakt celkem hodí, no. Yes. Oh. Let's go! Díky moc! Rozprodává, kámo, co rozprodá? Předpokládám, že Hamburg a Milán. Musím rozprodat dvě města? Tak to asi jako ten Milán a Chicago, ne? Hamburg mu zůstal. Ano, Hamburg mu zůstal, no. Hamburger mi zůstal. Hamburger. Dobre, idem na Bali. Já jsem věděl, že já zase budu ten, který mu to nepůjde, ta hra. To se ti jako fakt jako moc nepovedlo, no totiž. Taky Milan by je musel být zlý. Oh, šance. Nepovedl život Peterino. Je, idem na šance. Turné. Tak to máš dobrý, hele. Hej. Jsem na řadě. Actually, tak. Madrid. Tak si to jdu koupit znova. Let's go, mám zpátky Madrid. Tentokrát o jedno větší. Tentokrát o jedno větší, ano. Nenávidím tuto hru. Good. Ale víš, co mě na tom štve? Víš, co mě na tom štve? Že on to přispívá tebe a nie mě. To je máš pravdu, no. Čau, máš skoro 2 miliony. Jako, já teda někdy jako, pokud budu mít čas, si stopnu na nový pozemek, ať jako, hej, ať si to z toho máš. Já to kupil len naprk. Ty jo, ty máš teďka jednu řadu celou. Ty máš úplně celou jednu řadu. Do. Ty z toho teďka budeš mít celou hodně peněz, ne? No jo, ani. Hell yeah. Zničíte jednu budovu protivníka, mimo hotelu. Ne. No. Neboj, ale jsem to znížil, nezničil. Nie, snížil mi to. Ale to nevadí, to nějak ještě dokoupím. Samozřejmě to je taky hodně, to je taky jako... Jinak, keby chceš, můžeš jít na Milana, prekupit mi to. A tak já chci jít do něco jako zaplatit, hele. Hele, děkujem. Za to jako není zas. Granada. To jsou taky nějaké peníze, no. Uf, šance. Prosím. Jdete přímo na čtverec světového šampionátu. Yes! Ne, tak to jako... Tyjo, tak to moje nejdražší, hele... Tyjo, kam to dá? On to dá určitě jako strašně... ne, to bude už jako milion. To je taky milion. Proč to vždycky dáváte včera? Proč to vždycky dáváte včera? Teraz, já to dávám tak, že Peterino by tam mohl skočit. Ok, tak tady zůstanu. Las Vegas, může být. A Hamburg a budu spokojený. Jsi koupil Vegas. Já si tu len tak pokladám vlajočky. Je, vracím se do startu. Peníze mám. Pojď. Praha? Yes, může být. Kanada, Praha! Nemám na ňu, tak. Nemám na ňu. A na Granadu, jo? A Bali, tak ti teda něco jako dokoupím. Nice. Na to, že jsem nejbohatší za všech, hele, jako... No, víš, jak nejbohatší a chodí tu po plážech, máva peniazmi. No. Opět, yes. Opováš ty, sa. Ty koko. Opováš. To je hajzel. Benáty. Peterino, zachránil jsem ti prdel. Ty jo, díky moc, ale ty mu to, ty to robíš celé kolo, čavo, ty... A teďka mu to jako... Chápeš? Teď mu to vrátí. Je, ďakujem. Musíš vyprodat, kámo, Granadu. Ďakujem. Nebo ja ti raz na ten Hamburg vstúpim, možno. Možno. Ne! Čo, Katerino, ty už z neho máš 2 milióny reálne. Ja už mám 2 milióny. Dobre, Peking je môj. Peking je odteraz môj. Ty mi to koupíš ešte, ale ty máš nejde z pozemku momentálne. No jasné. On má monopoly. Všetko je tu drahšie. Ty.
mám Monopoly. A je to taky prd, kámo. Je, mi stále já jdu, kámo, furt na pláž, to se mi nelíbí třeba. Ale to se ti líbí. Přece, teďka. Yes. Milá, dokoupíš to, ne? Oh, můj bože. Naštěstí třeba. Ano, mám. Já jsem ti hovoril, že na ten Hamburg pojedem. Díky. Díky. Tento, za to, že jsi mi predal Benátky. Tak jo, je to tak. Ještě si ti u tebe koupím Las Vegas a budu mít taky Monopoly. Pozdě, Petery, no, no je to od začátku můj cíl, protože jsem tam dal iba vlajočku. Ty jo, tak to. Já a moje vlajočky. Be strong. Kámo, teďka si to musím koupit za další dvojnásobek. Hell yeah. A teď si to ještě zlepšil. Sevilla. Jak je z toho mega happy třeba. Že existují ti peníze po dlouhé době. A teďka už nemám peníze zase. Stále má 8 000. Á, Chicago, zabolí, nevadí. Á, dík moc, dík moc. Podporím Peterina, podporím firmu Peterino SRO. Ty jo, tak to koupím, koupím hotel. Ne, počkej, to je trojka, teprv, škoda. Teprv. Kam jdu? Jo, tak já ti něco dám, kámo. Je jako, je mi ti to líto, hele, ale jako, dík moc. Co to kurva? A jestli si koupím hotel? Až ten hotel, kámo, až mám něco, co nedokáže jak prostě zničit. Pozeraj se na to tak, že máš 500 milionů. To je 500 tisíc, ne milion. Jo, tisíc, sorry. To je 500 milionů, fuuu. On ti jako vykoupil Milan třeba. Boda, ono, pozri, všetky vlajočky, které já koupím, jsou cíl na to, aby se jí predali. Lebo já to koupím a ty to koupíš ode mě za... Jo, to je jiná taktika třeba, to je chytré. Já to koupím a ty to odkoupíš za polovičnou cenu. Za dvojnásobnou. Áno. Takže já na tom zpohodně. Já si u tebe musím koupit granátu, ať mám jako tu Monopoly. A nebo Vegas, a nebo Lyon. Já tě kluně podporím. Jo, díky moc. Já si teda koupím od tebe jako asi Lyon, ať jako z toho máš taký příspěvek. Jo, až tak. No, jako, hele, jako, ty peníze, hele. Jo, jako, hele, navalte to si, díky moc. Peterino, nebuzdy, ty mu teraz můžeš predať všetko, ale nerob to, prosím. Nebudu kokot a nechám ti, hele, nechám ti Milana. To mě urobil. Chudák. Já jsem ti čornul, kámo. Ale třeba, hele, třeba, pokud jsou mne na hambu, nebo než mi další ono. Do ringu. Ty mě neporazíš si na frinku. Jo, ty mě tam spíš zalehneš těma svýma knedlíčkama, co? Ty jo, kupuju. Ale koupil jsi z London třeba. Londýn teda. Shut the hell. Peterino, já tě stále podporujem v tom, aby si odkoupil ten Lyon. Jo, já se tam snažím dostat, nebo víš co, já ti taky něco dám, hele, já ti taky něco dám. Je, děkujem. A víš co, jako... Nerob, nie, nemůžeš. Fuj, zlý Peterino. Nevadí, aspoň jsme momentálně takisto s peniazmi teraz. Ano, ale mám hele něco. Mám Berlín, to mi stačí. Mám jako, to jsou taky peníze totiž. Peterino 2023, mám Berlín, to mi stačí. Keš Peterino, který vlastní Berlín, Sydney, Chicago, New York, Paríž, Sevillu, Madrid, Rím. A ty máš Monopoly, ty jsi jako dobře. Alexi, proč? Ne, proč jsi nesloupil na Vegas třeba? Ne, já jsem ti schválně nechal ten Milan. Ne. Stále má tvůj Londýn. Máš Londýn, ale buď rád za ten Londýn. Ten Londýn je dobrý. Je to
tak líto. Peterino, stále tě podporujem. Jo, děkuji moc, ale já se tam snažím dostat. A jo, tak teďka se tam jako dojdu a nakoupím si to, jo. No teraz tam nedojdeš, lebo to je moje a nemůžeš tam ísť. Ale keď půjdeš do takého Dubaja, tak tam, tak odtiaľ tam můžeš ísť kľudne. Já se kouknu. Je to kivo. Já bych si rád taky koupil jako hotel nějaký třeba. No tak to máš Chicago. Já si možná koupím jakože hotel. V Paríži. Nebo víš co, já půjdu za Hamburg. A já si to nakoupím. Čau, teraz mi něco došlo. Ty můžeš teraz vyhrať. Opovaj se. Manapali! No dobré. To lidi tady budou rasisty. Exi, vím, že zrovna nemáš peniaze, ale mohli by sme trošku prestať supportovať Peterina, dobré? Ty si povídaj, že nás máš na... Začnu tady nadávat prostě rasistic, že začnu říkat N-word. Ale jako na N-word je fuk... Chudák! Čakaj, to má bankrot! To má bankrot, či nie? Ne. Dobre, nemá. Ide stále. Drží sa. On se drží, ne. Děkuji za příspěvky, ale ne. Oh, proč? Já si koupím Vegas, je mi líto, ale děkuji vám všechny za ty příspěvky, já si koupím za to Vegas. Víš, že teraz když koupíš, Lyon, tak si vyhrál. Cože? Víš, že teraz když koupíš Lyon, tak si vyhrál. Stačí, abys měl 3 monopoly a vyhraješ, nebo co? Hej. Jo. Aha. No, vidím to. Ještě stále má 20 dní na 1000. Ještě stále, kámo. Pěšňu. Duj si chuť, Peterino! Víš, jako můžeš do koho vyprat ten Lyon, jestli chceš. Nedělá mi to problém. Víš, já to predám asi radšej... Aký nie, ty si pre Tokiom. Peterino, až sa nikdy uvidíme, tak ten foťák, ktorý v této hře mám aby si uvědomil, že prostě seš na nic. On má skurvené 3 miliony. Já vyhraju, děkuji moc. Za starý Číňané. Nie, to si nepovedal! Ty vole, Exi, no tohle děkuji moc. GG. Exi, dámy a páni, děkuji, že si toto video dopozerali až do konca. Majte sa pekne a čau. What the hell?